Měsíci, prosím vás, vyřkněte svoje jméno. Ledne začni. Únor, březen, duben, květen, červen, červené, srpen. Kde máme to z jako září? Běž si tam na to místo. Jo. No ty jsi září. Září. Říjen. Listopad. Prosinec. Výborně. Maruško, co jsi to chtěla? Pro co jsi šla? Pro jahody. Pro jahody. Poprosíme pro to měsíc jahod. Který je to měsíc? To je ten, když jsou jahody červené. Takže je to červen. Prosím tě, měsíci, udeř třikrát. Snad kouzlo začne působit. A najednou začala zelenat travička. Poprosím Štěpánka, Štěpánka, aby mírně k travičku poodhrnul. A začali, můžeš celou tak, ať je vidět jahůdky. Začali růst jahůdky. Jahody byly krásně červené a leden povídá. Měsíčkové. Protože jste splnili úkol. Protože jste splnili velký úkol, můžete všichni jednu jahodu ochutnat. A může si vzít i naše zlá holena. A tak měsíčkové si pěkně jahůdky ochutnali a pomalinku je snědli. Jo.